Výlet se zajímavou prohlídkou výroby a ochutnávkou medového dortu. Právě takovouto sladkou a zdravou turistickou atrakci mohou zažít všichni milovníci medových pochoutek na Frýdecko-Místecku. Právě tady se totiž úspěšně vyrábí už od roku 2003 podle staroarménského receptu rodiny Gevorga Avetisian. Pro velký zájem turistů zde jen nedávno otevřeli nové návštěvnické centrum. My děláme prohlídky výroby pro veřejnost už od roku 2010. Ty prohlídky výroby probíhaly v takovém provizorním prostředí a bylo o ně obrovský zájem. Takže v rámci té nové přístavby, nové výrobní haly, se přistavilo nové návštěvnické centrum formou kavárny Marlenka Cafe a nový návštěvnický koridor. Toto je v provozu od letošního srpna. Hlavní atrakcí prohlídky je průchod koridorem, odkud je dobře vidět celý výrobní postup na unikátní lince, která přišla na 170 milionů a je jedinou svého druhu na světě. Provoz na ní běží nepřetržitě od pondělí do pátku. Za jednu hodinu z jejího pásu vyjede tisícovka medových dortů. Na ty se měsíčně spotřebuje 7 tun kvalitního českého medu, který je jeho hlavním a jediným konzervantem. Medové dorty v dnešní době vydrží minimálně 3 měsíce v pokojové teplotě. Pokud jsou chlazeny na 8 stupňů, vydrží minimálně půl roku. A je to pořád čerstvý zákusek. A díky tomu ty naše výrobky můžeme vyvážet do více než 34 zemí světa. O tajemstvích výroby medového zázraku se ale návštěvníci mohou při moderované prohlídce dozvědět daleko více. Překvapilo vás něco? Kolik se tady toho vyrobí? Opravdu mi přišlo, že teda prostory mají docela jako kdyby malé na to, kolik výrobku vyrobí, ale opravdu to šlo tak rychle, že jsem ani neměla, že tolik dortu vyrobí za vteřinku, mi přišlo, že to je nemyslitelné opravdu. A že tak rychlou expedici, takže opravdu to mají tak docela fakt jak na kolovrátku, opravdu skvěle. Tak určitě ta mechanizace a ten čistý provoz, tak to bylo jakoby, ta čistota tam vlastně, to bylo vidět ve všem, v oblečení vlastně těch pracovníků a tak dále a vlastně prostornost té haly. Při prohlídce provozu jsme zastihli i návštěvu delegace z Arménského národního shromáždění, které je obdobou našeho českého parlamentu. Zeptali jsme se, jestli je nemrzí, že arménská národní pochoutka medový dort se vyrábí v Česku. Nelitujeme toho. Naopak jsme velmi hrdí, že se Arménům tady v osobě Gevorga Avetisiana povedlo prosadit. Jsme pyšní na všechny krajany, kterým se toto podařilo na celém světě. Nás také zajímalo, co na svůj úspěch říká sám Gevorg Avetisian. Já myslím, kvůli tomu, co děláme od srdce, z lásky a čisté svědomí. A hodně pracujeme. Asi úspěch je v tom. Protože když člověk dělá čisté srdce a lidem opravdu by to chutná, tak už úspěch je zaručen. Pro ty, které zaujal tento lákavý turisticko-gurmánský cíl na Frýdecko-Místecku a chystá se jej navštívit, tu máme jedno upozornění. Na prohlídku výroby spojenou s ochutnávkou medových dobrot je třeba se předem objednat.